Bonding Guys! Dneska tady pro vás máme 15 otázek. Pokud dokážete odpovědět na všech 15 otázek správně, tak jste genius. Nezapomeňte napsat vaše skóre do komentáře a jdeme hned na to. První otázka zní: kolik měsíců má 28 dní? 12 či všechny. Správná odpověď. Takže otázka číslo 2. Když letadlo spadne přesně na hranici mezi USA a Kanadou, kam pohřbíme přeživší? Nikam. Proč bychom pohřbívali přeživší? To nedává smysl, že? Ne. Třetí otázka. Co je tak křehké, že jen tím, že ho řekneš, ho zničíš? Ticho. Teď to bylo ticho a když řekl ticho, už není ticho. To znělo divně. Takže čtvrtá otázka. Leův táta má 5 synů. První je 10, druhý je 20, třetí 30, čtvrtý 40. Jak se jmenuje pátý syn? Přece Leo, když je to Leův táta. To dává smysl. Pátá otázka. Co skáče výše než 5patrová budova? Cokoliv, co skáče. Budova přeci neskáče. No ano, jak by taky měla skákat, když na sobě má 5 pater? No, přejdeme na další otázku, která je tedy 6. otázka. Co je žluté? A když to spadne, tak mňoukne. Nevím. No přece cokoliv, co je žluté a spadne to na kočku. Takže 7. otázka. Co ztratí hlavu ráno, ale večer ji získá zpět? Přeci polštář. No ano, polštář. Spadneme přeci večer. To je tak snadné. 8. otázka. Jaké 3 čísla dávají stejný výsledek, když je sečtete i když je vynásobíte? 1, 2 a 3. 1 plus 2 plus 3 je 6. 1 2 jsou 2 a 2 krát 3 je 6. 6 rovná se 6. 9. otázka. Jaký je největší problém sněhových bot? Nevím. Řekni odpověď. No přece, když je doneseš domů, tak se roztajou. A když začne jaro, tak taky roztajou. Sníh totiž nemůže přežít celý rok. Takže přejdeme k 10. otázce. Co je horší, než najít červa v jablku? Najít půlko červa v jablku. No ano, nechcete si do něj kousnout. No. Takže 11. otázka. Proč chodíme do postele? Postel přece nepůjde k nám. No ano. Představte si takovou postel, co má nožičky. Vždyť má nožičky, ale ne, co chodí. Tak co má chodivý nožičky? 12. otázka je... 12. otázka. Co má jedno slovo, ale 1000 písmen? Pošta! Ano, pošta. Že jo?
Jo, Jasně. dobře. 13. otázka. Slepec ztratil čepici, telefon a svůj baťoch. Co ztratil první? Přeci svůj zrak. Ano, ztratil zrak. Když Je to přeci slepec. slepec. Když... Když... slepec. Dobrá. Najdeš mě jednou v lednu, 2krát v červenci a 0krát v únoru. Co to je? Je to přeci písmeno E. Ano, písmeno E. Záhadné písmeno. A jsme tedy u poslední otázky. 15. otázky. Enzo, jaká hora byla nejvyšší, než jsme objevili K2? Nevím, řekni odpověď. No K2, akorát ještě nebyla objevená. Tak, to je pro dnešek všechno. A my se s vámi loučíme. Nezapomeňte napsat vaše skóre do komentáře a dejte like či odběr. A to je pro dnešek všechno. My se s vámi loučíme. Ahoj! Ahoj! Tady jsem to řekla.